Ve spoustě obcí nyní s prvními jarními dny vítají jaro většinou pouličními obchůzkami. V Kobylí je vítání jara odlišné od ostatních. Nacházíme se u budovy základní školy nebo knihovny, kde máme sraz a vycházíme na vítání jara, které oslavujeme lampionovým průvodem. Ale už to má asi další tradici, já jsem tu akci převzala jako už zavedenou, úspěšnou, takže v ní pokračujeme. Co se tady dneska bude dít nebo jak to bude vypadat? Tak tady máme sraz dětí teďkom, kdy vyjdeme o 6:30 na lampionový průvod a spustí se nám hudba dětská, aby nám hrála do kroku. A děti obejdou nějakou část obce, končíme v Suchořácké zmoli. Už při srazu se zhromáždilo spoustu dětí, ale také celých rodin z Kočárky, které byly dokonce nasvícené. Také po cestě se další lidé přidávali, až ulicemi Kobylí šel docela slušný dav. Do kroku z místního rozhlasu hrály pohádkové písničky. Propagací pomáhá obec, škola, školka. Děláme to na první jarní den jako vítání jara, že už se nemůžeme po té dlouhé zimě dočkat těch prvních paprsků slunečních a toho tepla. A každé dítě ještě obdrží takovou krásnou pozornost, kterou jsem tady nachystala. Je to takový perníček, je to úplně jako domácí výroba. Tak a kdo je maloval? Taková jedna šikovná slečna z Kobylí. A tyto krásně malované perníčky děti dostávaly při vstupu na Suchořáckou zmolu za odměnu. Další odměnu dětem i rodinám připravil místní sbor dobrovolných hasičů. Pro děti připravili hasiči tichý ohňostroj. Ohňostroj zakoupil 11 člen kulturní komise, který je zároveň členem hasičů a ti nám pomáhají vlastně s odpálením toho ohňostroje. Letos jsme teda poprvé zvolili tichý ohňostroj, aby jsme trošku pošetřili ty okolní zvířata a to všechno, takže jsme opravdu zvědaví, jak to bude vypadat. Dneska jsme připravili tichý ohňostroj, který vlastně máme teď poprvní, letos byl normálně klasický hlasitý ohňostroj, ale to jsme se rozhodli pro tiché, který by měl být šetrnější ke zvířatům. Máte třeba už takovou zkušenost, že teď už se ty ohňostroje vyrábí třeba tiší, nebo je to těžké sehnat pořád? Je to víceméně, jsem na to narazil celkem skromně, takže není to ještě moc se to ještě nevidí. My se díváme, že tady pro děti děláte ještě nějakou další jako zábavu nebo zajímavost, takže co teď si mohou děti prohlédnout ještě? Tak děti si můžou projít auto, kompletně ukázat, kluci ukážou co a jak, zapnou světla, stožáry, světelný, všechno. Pomáháte třeba tady v obci Kobylí ještě s nějakými dalšími akcemi? Tak pravidelně děláme čarodějnice, soutěž, drakiádu, pouštění draků, zabezpečujeme různé akce, jak teda požárně, tak kulturní akce a jako myslím si, že máme hodně jako takových kulturních akcí. Akce se moc povedla, jaro bylo přivítáno a děti si určitě užili zase jeden další dobrodružný podvečer.